Každý hledá jistou cestu, jak dosáhnout svého cíle. Před příchodem tvého trestu naplácám ti, Roztomile. Šarvátka s příchodem noci v milostné hrádky se spojí a obklíčen ve tvých bocích před bránou poutník a chce projít. Zaklepadlo dal bych život, dáma se chystá otevřít. Opřu se o pevné zdivo, zkusím ho trochu rozbořit.